Zabava. Dneska si jdeme ukázat. Sorry, jsem to vlastně. Já se hýmbaj špatně se zváčknu. No, Minecraft mody. Jsem Depshot. Fuj. Fuj. Jsem blbej. Tak tenhle svět už ani nebudeme používat, vytvoříme rovnou nový. A myslím, že tady budu hrát do doby, než se mi vybije telefon. Což je opravdu za chvíli. Takže se tady už vytvoříme. Pokračovat. Necháme normálně. Dáme plochy. Balíčky zdrojů. Balíčky zdrojů. Moje balíčky. My dáme. Takže co my dáme? My dáme tohle aktivovat, tohle aktivovat a taky tohle aktivovat. A ještě tohle. Mám 1 minutu. Promiňte, mám rýmu. Umírám. Samozřejmě, že ne. Tak si dáme ještě lucky bloky. Ještě tohle. Tohle. Aktivně máme tohle. To budeme hrát vše Fortnite, dáme někde jindy. Takže jsme tu. Budeme pokračovat. Jaj. Se mi to ukázalo. Nová hudba od Minecraftu. Teďka to rozhodím. Paradadapa. Tak máme Trstor, Sense. Vidíte, že slyšíme se to, protože to moc řve. A spavnil jsme Witterstorma. Pochybuji, že ho zabíjí. Protože to je ten nejlepší mob, kterého znám.
když dokážu zničit tady bedrock. To je nejlepší. Teďka je pravděpodobně pod mapou. Co? Oni mluví? Ale ty postavičky mluví. Hodně se to laguje. Jdeme pod mapu. No, dostavit hity. Spawnujeme tu více gastů. Je nastaveno na míru milovina. Co se děje? Okay. Tak to dáme jinak. Tak dáme Gastr versus Sense. Dáme Gastr versus Sense. Ježišmarja, co to bylo? Gastra. Tady vezme si Sense. Si tohle. Vezme se jeden Epeto. Takže blabla. Dneska budeme hrát jenom Minecraft. Jsem unavený. Takže asi kolem 9 možná. Víceméně. Pokračovat. A hlavně nesmíme nespomenout Cartoon Cata. To je hrozné, ani se neptejte, proč. Je to nejhorší, co můžu asi udělat. Tak vám ukážu, jak se to mladý jmenuje a můžete si je když tak taky stáhnout. Takže jdeme znovu na to. Takže tentokrát to nejsou Lucky Blocky. Je to jenom Gastr a Sense. A vezmeme si nežejte se tam díkem.
Čau. Ty jsi proč tady? Protože. Je tak pohodička, jo? Jo. To byl můj táta. Už spolu fajtí. Tak to bylo hrozně lehké. A i tak se to laguje. Bože, já ani nevidím na situaci. Já vyletím nahoru. Budu se nakoukat dolů. Tak jsme si ty mody moc nevyzkoušeli, no. Tak se aspoň ještě budeme chvíli koukat. Tak to uděláme aspoň, aby mi to spadlo, ne? Když už tak. Tak ať mi spadne hra. Aspoň máme trošku presence. Ale které někde není. Tak jasné. Se hrozně laguje. Mě ani nejde nic spavnout. Lol. Halo. To se hrozně laguje. Bože můj. Jak já se to dostávám, ale od ohně. A už ani nevím, kam střílí. Jako nikam nestřílí. What the fuck? To je možná sense. Tak vám ještě ukážu ten mod, mám poslední 4%. Jo, vážně to funguje, koukejte, všechno se mi zamklo, kromě Minecraftu. Brawl Stars a Maples by mělo být odemčené. Samozřejmě, že je to mod Sense, mod for Minecraft P. Tak si to pište, radši ne. Mod Sense, mod for Minecraft P samozřejmě. Co tady bylo dál? Já jsem si asi ty ostatní mody vymazal. No tak nic, tohle bude vše, tak doufám, že jste si to zapsali.